Dobrý den, dámy a pánové. Já bych vás chtěl seznámit s body, které jsem dnes navrhl jako ministr zdravotnictví na pořad dnešního jednání vlády. Asi to nejdůležitější, tak jak jsem pochopil i mediálně, je otázka úpravy povinnosti nošení roušek, respektive ochrany v horních střech dýchacích, kdy vláda schválila, respektive vzala na vědomí změnu mimořádného opatření ministerstva zdravotnictví podle zákona o ochraně veřejného zdraví, kdy tedy od 25. května měníme podmínky pro nošení roušek, ty všeobecné podmínky, kdy od 25. května tedy bude povinnost nosit roušky v uvozovkách pouze ve vnitřních prostorách staveb, mimo bydliště, logicky, pak v prostředcích veřejné dopravy, což je městská hromadná doprava, ale i taxislužby. A dále, pokud jde o vnější prostory, tak na všech tedy ostatních místech, kde se nacházejí alespoň dvě osoby v bližší vzdálenosti než 2 metry, nejednáli se výlučně o členy domácnosti. To znamená, v případě, že půjde rodina společně, tak ti roušky míti nemusí, ale pokud budu v kontaktu s někým jiným na vzdálenost bližší než 2 metry, tak rouška bude nadále povinná. Takže řešíme, řekněme, v tomto přechodném kroku ty situace, kdy zkrátka lidé jsou někdo osamoceni na procházce a podobně, není nikdo v blízké vzdálenosti kolem nich, v takovém případě tedy nebudou muset již nosit roušku, ve všech ostatních případech ano. Rozhodli jsme se tedy pro termín 25. května po konzultaci s epidemiology, s pracovní skupinou pana docenta Maďara i s panem profesorem Primulou. Na základě toho, že epidemiologická situace se stále vyvíjí dobře a můžeme si to tedy dovolit, je to plán na 25.5., je to vlastně ta poslední vlna nějakých větších rozvolnění, opatření, víte, že dnes je velmi masivní vlna rozvolňování. Uvidíme, jaký bude ten efekt daného rozvolnění a pokud se nic zásadního nestane, a věřím tomu, že nikoliv, tak pak můžeme přistoupit k tomuto dalšímu kroku, kromě tedy rozvolnění těch dalších provozů i určitému rozvolnění povinnosti nosit roušky a nadále pak budeme vyhodnocovat tu situaci. Takže tolik asi k tomu hlavnímu tématu. Byť my jsme ještě schválili jedno mimořádné opatření, které platí pro nošení roušek již od zítřka, od 12. května. A jsou to výjimky, jsou to další výjimky, které zkrátka vyšly z praxe, týkající se zejména otázky pacientů a zdravotnických pracovníků, kteří nebudou muset po dobu nezbytně nutnou, je-li to potřebné při poskytování zdravotní péče, nosit roušku. Netýká se to třeba logopedů a dalších takovýchto odborností, takže v tomto směru logicky v těchto případech nebude povinnost nosit roušku. A dále se to týká studentů nebo účastníků přijímacího řízení, akademických pracovníků nebo členů zkušebních komisí pro státní zkoušky a přijímací zkoušky na vysokých školách, pokud je zachován rozestup nejméně 1,5 metru a pokud je v místnosti maximálně 15 osob. A dále také účastníků přijímacího řízení a členů zkušebních komisí, pokud se bavíme o další vzdělávací instituce, opět pokud je zachován určitý rozestup nejméně 1,5 metru. Vychází to z nějakých podnětů, kdy zkrátka se provádí třeba přijímací zkoušky, kdy je nutné zkrátka, aby člověk měl možnost využívat obličej třeba i pro nějakých uměleckých školách a podobně. Takže v tomto směru je to také určitá výjimka, kterou zavádíme již od zítřka v rámci mimořádného opatření týkající se nošení roušek. Jinak vláda dnes také schválila, řekněme, překlopení těch krizových opatření podle krizového zákona do mimořádných opatření ministerstva zdravotnictví podle zákona o ochraně veřejného zdraví od 18. května, to znamená po ukončení nouzového stavu, tak jak jsme avizovali.
že tedy nebudeme žádat o prodloužení nouzového stavu, ale ty zbytkové provozy, jako jsou vnitřní prostory restaurací, hrady, zámky, vnitřní prostory a tak dále, tak jak je to v té poslední vlně specifikováno, tak tedy budou do 25. května regulovány skrze zákon o ochraně veřejného zdraví mimořádnými opatřeními ministerstva zdravotnictví a tato mimořádná opatření tedy dnes vláda taktéž vzala na vědomí a tím vlastně končí ta krizová opatření od 18. května podle krizového zákona. Takže tolik řekněme ke covidové agendě a dovolte, abych vás ještě seznámil s jedním podle mého názoru velmi důležitým bodem ministerstva zdravotnictví, necovidovým, protože není jen covidem živ člověk. A to je novela zákona o návykových látkách, na které jsme pracovali ještě tedy v době předcovidové a jsem rád, že jsme ji nyní dokončili a vláda ji schválila. Ta novela zákona řeší dvě základní oblasti. Jednak dokončuje elektronickou preskripci léků, kdy doposud vlastně veškeré léky, standardní léky, jsou již předpisovány na elektronický recept. Myslím si, že zejména v době teď této krize to všichni velmi ocenili, všichni lékaři a pacienti, že máme elektronický recept přes různé protesty v minulosti. Se ukázalo skutečně, že to je nezbytné elektronizovat a my nyní vlastně dokončujeme tuto elektronizaci tím, že budou nově elektronizovány takzvané recepty s modrým pruhem, což jsou vlastně recepty na léčivé přípravky, které obsahují vysoce návykovou látku, doposud tedy opiátové léky například, doposud byly papírové tyto recepty s modrým pruhem, nově budou také elektronizovány, takže tím skutečně dokončujeme kompletní elektronizaci preskripce léků v České republice. A druhá oblast, která je řešena touto novelou zákona, je pěstování léčebného konopí. Také velmi důležitá věc, víte, že léčebné konopí je od tohoto roku hrazeno z 90% z veřejného zdravotního pojištění. Naším cílem je, abychom zajistili další dostupnost tohoto léčebného konopí pro pacienty, snížili cenu a proto jsme přijali tedy tuto novelu zákona, která rozšiřuje počet pěstitelů konopí, léčebného konopí v České republice. Doposud ten systém fungoval tak, že Státní ústav pro kontrolu léčiv vysoutěžil jednoho pěstitele, který pouze tento pěstitel byl oprávněn vlastně vypěstovat léčebné konopí a prodat ho pak státu. Nyní, pokud ty pěstitelé splní dané podmínky zákonem, které jsou poměrně přísné z hlediska bezpečnostního a podobně, tak můžou pěstovat konopí, léčebné konopí, mohou ho pak následně prodávat distributorům, kteří ho dodávají do lékárny, případně, což je také novinka, ho budou moci vyvážet do zahraničí, což doposud nebylo možné. My si o to návrhu zákona slibujeme, že by se tím měla vlastně zvýšit konkurence na trhu léčebného konopí a tedy i snížit cena jak pro systém veřejného zdravotního pojištění, který tedy dnes hradí léčebné konopí z 90%, tak v konečném důsledku i pro pacienta, protože tím by se snížil i vlastně doplatek těch 10%, který zbývá díky tomu, že bude snížena cena. Takže vyšší konkurence, snížení ceny léčebného konopí a vyšší dostupnost pro pacienty. Takže jsem rád, že tento návrh zákona byl rovněž schválen. Děkuji. Děkuji. Vicepremiérka a ministryně financí paní Alena Schillerová. Dobrý den, dámy a pánové. V takzvané covidové agendě, říkal můj kolega, jsem dnes jménem ministerstva financí předložila novelu zákona o státním rozpočtu na rok 2021 vládě a poslanecké sněmovně parlamentu České republiky. Ta novela je jednoduchá a obsahuje v podstatě tři body. První z nich je ten, aby se vlastně ustanovení paragrafu 8b zákona o rozpočtových pravidlech, či zákona 218 roku 2000 sbírky, nepoužilo pro sestavování rozpočtu 21, což znamená, že by se nepřipravoval takzvaný předběžný rozpočet, který musí být předložen vládě, nebo zaslán vládě do konce května a projednán vládou v průběhu nebo do konce června vždycky toho roku předcházejícího. Je to z prostého důvodu, že je tolik nejasných ve vývoji ekonomiky, je neustále potřeba, bude potřeba dále a dále zpřesňovat
makroekonomické predikce. Ministerstvo financí bylo první, které vytvořilo tu poslední makroekonomickou predikci. K další se chystáme v červenci. Přijímá se celá řada opatření, které budeme dále přijímat. Zpřesňuje se vývoj příjmů, takže v tuto chvíli by to skutečně bylo velmi, byl by to velmi nepřesný předběžný rozpočet, který by neodpovídal se určitě té realitě, která bude až v tom rozpočtu konečné. V souvislosti s tím souvisí další úprava, že ministerstvo financí navrhlo vládě posunutí celého harmonogramu přípravy státního rozpočtu, teď už myslím toho finálního, a to tak, aby se posunul o měsíc a poslanecké sněmovně samozřejmě. To znamená, že místo by se předkládal do konce srpna na vládu a do konce září poslanecké sněmovně, tak vláda dnes schválila, aby se na vládu předložil do konce září a do poslanecké sněmovny do konce října. Je to dáno jednoduchým faktem, že ta predikce, ze které bude, na které budou stanoveny limity příjmů, výdajů, deficit, bude zpracována někdy kolem 10. srpna. Na základě toho začneme teprve skutečně nastavovat ta jednotná, ty priority a ta kritéria rozpočtu. A samozřejmě pak ještě na základě čísel Českého statistického úřadu bude predikce zpřesněna v září. Proto, aby byla tam maximální míra přesnosti, tak ministerstvo financí navrhlo tuto změnu, kterou vláda schválila. Třetí změna, která v té novele je, že při stanovení celkových výdajů v návrhu zákona o státním rozpočtu České republiky, a teď je to myšleno na léta 21, 22, 23, to znamená v těch střednědobých rámcích, tak ministerstvo přihlédne k očekávanému makroekonomickému vývoji, protože ten skutečně se velmi mění v čase. Dnes nejsme schopni přesně odhadnout vývoj takový, jaký prostě bude v ekonomice, proto prostě si tady vytváříme určitý prostor pro sestavení rozpočtu tak, aby všechny priority v rozpočtu byly obsaženy, abychom v žádném případě nepotrhli růst ekonomiky, nepotrhli vlastně spotřebu a hlavně, abychom si vytvořili prostor pro masivní investice. Takže to bych řekla, že byl ten zásadní zákon. Chci poznamenat, že vláda ho, tuto novelu, schválila jednomyslně a bude předkládána do poslanecké sněmovny s požadavkem na projednání ve stavu legislativní nouze vzhledem k těm termínům, které jsou šibeniční. V té necovidové agendě, to znamená v řádné vládě, projednala vláda novelu zákona o dani z přidané hodnoty z dílny ministerstva financí a související novelu celního zákona. V podstatě jednou větou bych to zhrnula, je to implementační novela, to znamená vše, co tato novela vlastně obsahuje, jsme byli povinni implementovat na základě evropských předpisů. Novela prošla řádným legislativním procesem, všechny rozpory po cestě toho legislativního procesu byly vypořádány, to znamená byla předkládána bez rozporu. Asi nejvýznamnější změna je ta, že se mění nebo ruší osvobození pro zásilky ze třetích zemí, kde do 22 eur byly osvobozeny od DPH. To znamená, toto se mění a napříště vlastně toto jakési zvýhodnění, které na půdě Evropské unie bylo tedy vnímáno tak, že nakonec došlo k dohodě na touto změnou, že do celé EU, jenom pro vaši informaci, je dováženo až 150 milionů malých zásilek, takže samozřejmě vytvářelo to už jakousi obchodní nevýhodu. Takže toto osvobození se napříště ruší a až samozřejmě zákon projde řádným legislativním procesem a došlo tam i k zjednodušení procesu, které se týkají jednotného správního místa, to znamená ta správa v rámci EU se značně zjednodušuje. To já si bych řekla to nejzásadnější z této novely, kterou také vláda jednomyslně schválila. Děkuji vám za pozornost. Děkuji. Vicepremiér a ministr průmyslu, obchodu a dopravy, pan Karel Havlíček. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abych vás informoval o materiálu, který se týká zákona o zadávání veřejných zakázek.
Principiálně se jedná o to, že s ohledem na skončení nouzového stavu vyvstává potřeba, aby se celá řada zejména ochranných pomůcek, prostředků zdravotních a tak dále stále byla schopna kupovat ve zrychleném režimu. A z tohoto důvodu jsme připravili návrh zákona, který bychom chtěli projednat ve zrychleném řízení, tedy ve stavu legislativní nouze, který by měl za cíl zrychlit jednací řízení bez uveřejňování. S tím, že by se mělo jednat o zrychlení zejména v oblastech následujících, a to je ověřování kvalifikace, přičemž lze říci, že tam by se dalo ušetřit poměrně slušné množství času, protože dodavatel nebude muset připravovat doklady spojené s kvalifikací, nebude muset opatřovat a tak dále. Současně nebude nutné na základě návrhu tohoto zákona zadavatel nebude povinen vylučovat vybrané dodavatele, který nemá například zaknihované akcie. Stejně tak zadavatel nebude povinen prověřovat skutečné majitele vybraných dodavatelů za předpokladu, že se jedná pouze o jediného možného dodavatele. Stejně tak se nebude týkat povinnost oznamovat o výběru dodavatele opět za předpokladu, že se bude jednat o jediného účastníka, a současně se redukuje nebo ruší hodnotící komise, takzvaná komisionální komise nebo komisionální hodnocení, které bylo vždycky realizováno prostřednictvím pětičlené komise v případě veřejných zakázek s hodnotou nad 300 milionů korun. Tato povinnost zůstane tedy pouze v těch případech, kdy dochází k hodnocení podle jiných než takzvaných matematických kritérií. Takže ještě jednou, cílem je urychlit možnost nákupu zdravotních pomůcek a zákon nebo návrh zákona půjde ve zrychleném režimu. Požádáme o to. A dovolte ještě, abych tady krátce zmínil jednu necovidovou aktivitu týkající se upřesnění rodinného podnikání. Přibližně před rokem schválila vláda svým usnesením definici rodinného podnikání. Fakticky tím zahájila tažení na podporu rodinných firem a rodinných živností a rodinných farem, což se začalo projevovat ad jedna tedy v různých typech programů podpor, ale současně i ve smyslu úvěrování. Českomoravská záruční a rozvojová banka od března tohoto roku připravila celou sadu programů právě pro rodinné firmy, a proto ta definice je celkem důležitá věc. Podle toho se rozpoznává, jestli tedy jde o rodinný podnik, živnost nebo farmu. S tím, že vždy platilo to, nebo alespoň takto to bylo schváleno v minulém roce, že za rodinnou firmu se považuje tehdy, pokud je nadpoloviční počet společníků tvořen členy jedné rodiny, anebo alespoň jeden člen té rodiny je členem jejího statutárního orgánu, případně ve které členové jedné rodiny přímo nebo nepřímo vykonávají většinu hlasovacích práv. Nyní to rozšiřujeme i o to, kdy rodinnou firmu vlastní pouze jeden člen rodiny a je zároveň jediným statutárním zástupcem, přičemž ostatní členové rodiny se na podnikání podílí v rámci pracovně právního vztahu, jsou tedy zaměstnanci firmy. V tomto případě tedy nově po dnešku splňují definici pro rodinnou firmu a mají nárok na podporu. Za mě to vše, děkuji. Děkuji, a pan profesor Roman Prymula. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já možná bych si dovolil vysvětlit, proč některá ta opatření jsou rozvolňována tak, jak rozvolňována jsou z epidemiologického hlediska i z hlediska medicínského. Pan minister tady deklaroval snahu 25.5. rozvolnit určitým způsobem nošení roušek. Ty důvody proto jsou zřejmé. Já bych začal možná tím, jak jsme roušky zaváděli. Je jasné, že pokud nepoužíváme respirátory třídy 2 nebo 3, tak nechráníme sebe. Ty respirátory této třídy v podstatě propouštějí pouze 5% nebo dokonce 1% virových částic. To znamená, to je hodnota, která nás přímo chrání. Pokud nosíme roušku, tak nás toto nechrání, protože ta rouška je materiál, který je podstatně řidší. Nicméně ten přístup byl takový, že tím, že chráníme své okolí, tak vlastně chráníme sami sebe, protože jsme nosili roušky všichni. Ten základní důvod toho byl ten, že jsme byli schopni
vlastně zachytit naprostou většinu aerosolu, který šíříme, jak z našich dýchacích cest, tak při případném kýchnutí a podobně. V tuto chvíli jsme v situaci, kdy se podařilo šíření viru tady v populaci velmi omezit a blížíme se do letní sezóny. To znamená, pokud jsme hodnotili rizika, tak v zevním prostoru ta rizika jsou podstatně nižší než rizika, která jsou uvnitř různých objektů, a proto to opatření je prezentováno tak, jak bylo přijato. Je třeba také říci, že do budoucna ještě vážně uvažujeme o tom, že u určitých specifických profesí, které jsou v prostoru, kde je zvýšená teplota, může dojít k dalšímu rozvolnění, a totéž se týká nějakých specifických zdravotních indikací. Na druhou stranu v tisku jsme se setkávali s tím, že se polemizovalo, že rouška je v podstatě škodlivá. O tom si troufám významně pochybovat. Dokonce u osob, které mají třeba různé pylové prachové alergie, tak je prospěšná, protože se nedostávají do tak velké expozice jako běžně. Další věc, kterou bych chtěl zmínit, je otázka škol, protože tady rovněž se rozvířila obrovská polemika, jestli dát dítě do školy nebo do školky je nebezpečné nebo není. Tady máme dnes už celou řadu různých studií a ne všechny výsledky jsou jednoznačné, nicméně ten závěr z toho poměrně jednoznačný je. My když se podíváme na situaci, která je v tuto chvíli v Evropě, a vezmeme německou studii, tak Němci zjistili, že na sliznicích nosohltanu je téměř identické množství viru jako na sliznicích dospělého, což uzavřeli tak, že i děti se můžou poměrně významným způsobem podílet na šíření toho viru. Podobně, když se podíváme do nějakých historických studií, tak tímto problémem se zabývali různí výzkumníci a přišli na to, že na rozdíl od chřipky se u koronaviru toto šíření mezi dětskou populací a dospělou uplatňuje výrazně méně. Teď úplně čerstvá studie americká to trochu relativizuje, protože tvrdí, že ano, u dětí je to podstatně menší riziko, nicméně tak, jak oni se potkávají, tak samozřejmě toto jsou schopni vykompenzovat. Studie, které nejsou v podstatě studiemi, ale je to praktická zkušenost některých zemí právě teď v koronarové infekci, tak když se podíváme, co se dělo třeba v Singapuru, tak tam se nakazilo 40 pedagogů a ani jeden z nich se nenakazil od žáka a ani jeden z nich nenakazil žáka. To znamená, ta míra přenosu je poměrně malá. A v reálu, když se na to podíváme u nás, tak my tady máme 250 dětí do 12 let, které se nakazily, což je vzhledem k tomu celkovému počtu přes 8 tisíc opravdu velmi minoritní část, a je zřejmé, že to riziko pro děti je významně nižší, a proto si nemyslím, že by tady byly nějaké obavy. Přesto jsme školní docházku, tak jak bude avizována k 25. dali jako dobrovolnou, aby každý měl právo se rozhodnout, ale říkám, že to riziko je téměř nulové. Tolik za mě. Děkuji. Děkuji. Dotazy. Česká televize, prosím. Izabela Něpřová, Česká televize. Pane ministře zdravotnictví, pravděpodobně asi, já se chci ptat, pokud tedy od 25. května platí to, že pokud jde člověk sám po ulici, v parku, nemá v perimetru 2 metrů žádného člověka, tak jaký smysl dává stále tu roušku nosit, pokud jdu sama po ulici, pokud jsem sama v parku? Zda to už nemělo tak platit do posud, a případně proč se teď čeká na těch 14 dní, jaké je tam to epidemiologické riziko, když jde člověk, který není blíž než 2 metry u někoho, jde po ulici a tak podobně. A ještě se chci ptat, jestli jste mluvili také o té otevírací době pro seniory, jestli to se bude nějak měnit nebo upravovat. A paní ministrině financí bych se chtěla zeptat, vy jste říkala, že tedy by vláda mohla předložit návrh státního rozpočtu poslanecké sněmovně až do konce října. Nicméně už teď to bylo velmi napnuté s tím, aby se to stihlo ve sněmovně schválit vzhledem k Vánocům, k prázdninám a tak podobně. Očekáváte, že se to stihne schválit ten návrh státního rozpočtu? Případně jakým způsobem chcete, aby se to stihlo, aby nevzniklo rozpočtové provizorium, a jestli budete žádat ještě o nějaké zkrácení lhůt právě toho projednávání ve sněmovně? Děkuju.
Pokud jde o roušky, tak my držíme nějaký plán. Myslím si, že je dobře, když se ty věci nemění úplně chaoticky a když skutečně je nějaký plán rozvolnění. To znamená, dnes máme jednu vlnu 11.5., každý to má v hlavě, jakožto datum rozvolnění pro určité provozy, a další vlna je 25.5. a v rámci této vlny bude tedy rozvolnění daných roušek, tak jak jsem ho popsal, takže to je ten hlavní důvod, abychom zkrátka drželi nějaký harmonogram a ty vlny měly v rámci nějakého celku a neměly rozvolňování, řekněme, v průběhu, protože by to zkrátka, myslím si, nebylo úplně systémové, takže proto jsme se tady rozhodli o 25. do té doby bude povinnost jako do posud a od 25. s rozvolněním dalších provozů, tedy i rozvolnění roušek. Jinak pokud jde o důchodce, to téma jsme dnes otevřeli, ale zatím tedy jsme se shodli na tom, že ponecháme to stávající úpravu v rámci mimořádného opatření Ministerstva zdravotnictví, to znamená, že 8 až 10 vyhrazená doba pro důchodce pro nakupování, jakožto nějaké opatření, které chrání rizikové skupiny. Uvidíme, můžeme se k tomu vrátit později, ale v tuto chvíli to považujeme, a samozřejmě jsou na to také různé názory, stejně jako jsou různé názory na roušky, někdo to využívá, někteří seniori, někteří nikoliv, ale je část seniorů, kteří toto využívají, toto svoji, řekněme, to privilegium, kde tedy mohou si nakoupit a nejsou nějak zásadně ohroženi dalšími spolu nakupujícími. Takže zatím jsme to opatření ponechali a budeme se k tomu vracet v následujícím období. Součástí toho materiálu, té návrhu novely, je harmonogram, tak jak by byl schvalován rozpočet až po úroveň vlády a předložen do poslanecké sněmovny. Na to vy se neptáte. Vy se ptáte na ten harmonogram v průběhu jednání poslanecké sněmovny. Tak ono to nebude poprvé, co se takováto novela předkládá. Byl už podobný model, byl v roce 2002 schválen poslaneckou sněmovnou u rozpočtu 2003, bylo to v souvislosti s povodněmi, takže my jsme se i inspirovali tímto, že to není ojedinělá zkušenost. Já jsem to konzultovala ráno pracovně s paní předsedkyní rozpočtového výboru, paní Vostrou, s tím, že prostě ona už zadala, aby se navrhl harmonogram, že vezmete loňský rok. Tak v loňském roce byl ve třetím čtení schválen rozpočet 4. prosince. Takže si myslím, že i kdybychom byli v polovině prosince, tak ten prostor tam je. Samozřejmě bude se jednat i o tom, zda případně se neskrátí lhůty, ale já si myslím, že raději připravit pořádně ten rozpočet z pořádné makroekonomické predikce, který bude obsahovat všechny priority, zajistí investice, a já si myslím, že prostě ten prostor tam je dostatečný, možná se bude jednat o zkrácení lhůt, ale prostě jsme v mimořádné situaci a mimořádná situace si žádá mimořádná řešení. Děkuji vám. Děkuji, televize Prima. Šimon Pilek, CNN Prima News. Já bych ještě navázal s dotazem na pana ministra Vojtěcha. Možná bych se zeptal ale z druhé strany. Ono se původně mluvilo o tom, že nějaké omezení nosení roušek by mohlo přijít až 15. června. Vy říkáte, že toho 25. května je to prostě z toho důvodu, že se uvidí, jak po 14 dnech se projeví to dnešní rozvolnění. Každopádně možná nebylo by od věci počkat, jak se projeví to rozvolnění 25. května a až poté třeba uvolnit to nošení roušek. Děkuji. Tak ano, to byl původní záměr. Na druhou stranu nejsme úplně slepí a hluchí a vnímáme i nějakou společenskou debatu, která se v průběhu času mění. Pamatujeme si dobu na začátku, kdy se lidé fotili v roušce a bylo to něco, co zkrátka každý požadoval nosit roušku. Dnes ta situace je jiná, takže nechceme úplně jít, řekněme, a lámat věci přes koleno, ale myslím si, že ten termín 25.5. je nějaký kompromis. To dnešní rozvolnění je velmi výrazné. Bezesporu je to asi nejvýraznější z těch všech vln, které jsme doposud učinili. A uvidíme sami, jestli tedy bude mít nějaký zásadní dopad. Já doufám, že nikoliv, zatím tedy všechny ty vlny, které jsme rozvolnili, tak žádný zásadní dopad na epidemickou situaci nemají. A máme teď před sebou tedy 14 dní, vyhodnotíme tu situaci a dohodli jsme se tam tady na tomto kompromisu 25.5. rozvolnění povinnosti nosit roušky, takže jsme uspíšili to rozvolnění od těch zhruba 14 dní.
myslím si, že je to nějaký kompromis i na základě celospolečenské diskuze. Český rozhlas. Traktová Český rozhlas, dobrý den. Já mám dotaz na pana ministra průmyslu a obchodu. Chtěla bych se zeptat na tu novelu zákona o zadávání veřejných zakázek, která usnadňuje nákupy zdravotnického materiálu. Tato novela teda bude platit na nějaké omezené období, anebo už na pořád to bude usnadněné, ty nákupy? A jestli tam nevnímáte nějaké riziko zneužití, například nakupování předraženého materiálu, tak dále. Děkuji. Je to návrh na změnu zákona, čili nebude to jenom na nějakou omezenou dobu. A to riziko tady nevnímáme, protože když se podíváte vlastně detailněji na to, jakým způsobem vlastně urychlovat vlastně jednací řízení bez uveřejnění, tak v zásadě spíš odstraňujeme určitý typ byrokracie a je otázka, jestli to už třeba nemělo být uděláno v minulosti. To znamená, když se na to teď v rychlosti dívám, tak jedná se o to, že nemusíme ověřovat nezbytně nutně kvalifikaci. Je to otázka týkající se výběru dodavatele a jeho oznámení za předpokladu, že se jedná jenom o jediného účastníka. To samo o sobě bylo už sporné doposud. Proč oznamovat výběr jednoho, když tady nikdo jiný na trhu není. Otázka i toho komisionálního hodnocení na těch 300 milionů korun za předpokladu, že tam tady není jiný než matematický model výběru, tak taky dává smysl. To znamená, z tohoto úhlu pohledu se nedomníváme, že by měl dojít k jakémukoliv zneužití. Je to praktická věc, ale samozřejmě to nepopíráme. V dané chvíli nám to poslouží nesmírně, protože čeká nás ještě celá řada výběrových řízení, které musíme ukonat po skončení nouzového stavu a nedej bože, aby přišla nějaká druhá vlna. Určitě jste zaregistrovali, že doplňujeme státní hmotné rezervy. To je velmi důležitý krok. My jsme dneska opětovně se posunuli v té diskuzi. Už jsme vlastně ji zahájili ve čtvrtek. Dneska jsme si stanovili nějaké finální kritéria, která by měla být. Není to úplně jednoduché, protože si uvědomíme, že vlastně každý rezort má celou řadu podřízených organizací. Nakupuje se skutečně desítky milionů roušek, respirátorů. Bude to náročné a nepochybně i v tomhle tom nám to může posloužit, protože během několika týdnů musíme blesku rychle zahájit právě nákup do státních hmotných rezerv a to tam budeme mít jako železnou zásobu. Paralelně pojedu pochopitelně jednotlivé rezorty si nakupovat pomůcky svoje a i k tomu by měl ten zákon pomoci. Televize Nova. Jana Suchá, Televize Nova. Já bych se ptal, pane ministře, vy jste tady hovořil o nějakém plánu, tak jestli například je nějaký plán, podle kterého by se roušky mohly sundat úplně v těch vnitřních prostorách, jestli o něčem takovém by se v brzké době třeba mohlo uvažovat. A co se týče toho uvolnění opatření roušek po 25. květnu, tak jestli nadále vlastně v těch vnitřních prostorách to budou kontrolovat policisté, strážníci, nějakým způsobem sankcionovat. A ještě jeden dotaz na pana profesora Prymulu. Vy jste dnes řekl v rozhovoru pro Mladou frontu dnes, že počítáte s datem 15. června pro sundání roušek venku, ale určitě ne 17. května. Tak by mě jenom zajímal váš názor, co se změnilo a případně jestli se obáváte nárůstu nakažených a kde je, dejme tomu, ta hranice pro ten nárůst, která by se dala, dejme tomu, akceptovat, aby se opět ty roušky nemusely zavádět. Děkuji. Pokud jde o nějaké další rozvolňování povinnosti nosit roušky, zatím ho nemáme v plánu, protože musíme vyhodnotit opět epidemiologickou situaci. Víte, že my vždycky u těch všech plánů, které děláme, tak tam máme ten určitý disclaimer, určitou brzdu ze strany ministerstva zdravotnictví, že říkáme, budeme rozvolňovat ta opatření podle vývoje epidemiologické situace. Takže to platí i pro roušky a pro všechna ta opatření, která máme. My určitě nechceme ta opatření držet na nějakou nadbytečně dlouhou dobu. I proto jsme tady přistoupili k tomuto kompromisnímu řešení na základě toho, že ta epidemiologická situace zatím se zdá skutečně velmi dobrá, ale chceme si nechat ten prostor na vyhodnocení. Uvidíme, čeká nás tedy po této dnešní velké vlně další poslední vlna rozvolnění opatření 25.5., kde budou tedy další provozy, bazény, vnitřní prostory restaurací a podobně. A uvidíme, jaký to bude mít dopad, pokud ten dopad zkrátka bude mírný,
tak myslím si, že se můžeme bavit o nějaké úpravě nošení roušek, ale pokud jde třeba o ty vnitřní prostory, jako jsou jako je městská hromadná doprava a podobně, nebo i obchody, tak tam si myslím, že by to opatření mělo trvat nějaký čas, protože to jsou skutečně rizikové provozy, kde se setkává velký počet lidí na blízko. Víte, že když jste někde v metru nebo v tramvaji, tak tam se těžko i dodržují nějaké rozestupy, takže tam si myslím, že skutečně ta povinnost nosit roušku bude trvat nějaký čas. A jinak pokud jde o to sankcionování, tak víte, že pan prezident Zeman dneska podepsal vlastně tu změnu zákona, že tedy policie může udělit pokutu na místě do výše 10 000 korun a bezesporu toto bude policie kontrolovat na těch místech, kde tedy roušky jsou povinné, což bezesporu budou zejména tedy ty vnitřní prostory, jako je právě MHD a podobně. Já si mohu k té situaci s termínem. Já, když jsem točil ten rozhovor, tak v té době jsme samozřejmě vycházeli z plánu, který tady byl akceptován, tedy polovina června. Dnes na vládě byla diskuze a padl tam návrh nějakým způsobem roušky rozvolnit a posunout a po dlouhé diskuzi vlastně byl zvolen kompromisní termín, což byl ten termín 25. května. Z hlediska rizik, tak v těch zemních prostorech to riziko je, si myslím, akceptovatelné, takže tady nějaký zásadní problém nebyl. Já jsem souhlasil s tímto termínem. Co se týká nějakých návratů nebo co se bude dít a nebude dít, tak tady si myslím, že to není dominantně o těch zemních prostorech. Dominantně je to, abychom dodržovali distanci a abychom v podstatě nebyli tak blízko, abychom se nakazili virem, který se šířit může. A to riziko s tím, jak rozvolňujeme opatření, samozřejmě narůstá. Takže my budeme ty křivky velmi detailně sledovat. Ono to není jenom o tom, kolik tady bude denně nových případů, ale je to i o tom, jaká bude hospitalizovanost, protože to je také ukazatel, který je poměrně velmi validní. Posuzujeme, jaký je poměr hospitalizovaných versus nakažených versus vyléčených. A z těchto křivek budeme usuzovat, jestli tady dochází k nějaké změně. Pokud k ní dojde, tak se budeme snažit to řešit formou spíše lokálních opatření než nějakých plošných. A jak už tady pan ministr předeslal, ještě nějakou chvíli to s rouškami ve vnitřních prostorech budeme muset vydržet. Pokud ta křivka spadne opravdu na hodnoty blízké nule, tak roušky logicky okamžitě zahodíme, protože potřeba nebudou, ale zatím ta potřeba tady ještě je. Děkuji. Ještě novinky? Dobrý den, Renáta Bohuslová, Novinky. Jsem ráda, že vás můžu pozdravit tady odsud. Mám dva dotazy, prosím. Pane ministře, ještě zpátky k tomu, pořád se točíme kolem roušek. Nicméně, když jste řekl termín 25. května, tak jste tady řekl, že je to kvůli epidemiologům, že tedy i pan náměstek říká, že takhle by to bylo nejlepší. Když se vás kolega Pilek ptal tedy na to, jestli by to nemohlo být až v polovině toho června, tak jste řekl, že zase je to tedy na základě nějaké změny společenské situace. Tak mě zajímá, kde je ten harmonogram tedy? Mluvíte o tom, že je to podle nějakého harmonogramu. Nicméně v rámci toho harmonogramu, který vláda během těch dvou měsíců představila, různě ho měnila, tak tam byly i nějaké možné výjimky. Tak se ptám, proč tedy teď je nutné na tom harmonogramu lpět a trvat až do toho 25. května, když tam byly různé výjimky předtím, kde ten harmonogram tady prosím je. A druhý dotaz možná na paní vicepremiérku nebo na pana vicepremiéra, jak to je s tím ošetřovným. Ptala jsem se na to ve čtvrtek na tiskové konferenci. Paní ministryně Maláčová mi řekla, že se k tomu dneska vrátíte, tak bych se prosím chtěla zeptat, jestli se to řešilo, jak to dopadlo. Děkuju moc. Jestli mohu tedy začít, ono byste to řekla trošku obráceně. Já jsem hovořil o tom, že samozřejmě je tady nějaká celospolečenská debata o rouškách, a kterou vnímáme, nejsme k ní hluší ani slepí, a proto jsem já požádal epidemiology, ať se k tomu vyjádří, jestli skutečně z jejich pohledu je nezbytné držet vlastně tu povinnost tak, jak je nastavena do 15.6. nebo nikoliv. Včera jsem mi o to požádal pana docenta Maďara a kolegy, aby zkrátka mi dali nějaké stanovisko za ně, jestli by bylo akceptovatelné, řekněme, zkrátit tedy ten termín, uspíšit ten termín pro to rozvolnění povinnosti nosit roušky a
kolegové se shodli na 25. jako termínu, který by za těch podmínek, které jsem prezentoval, byl akceptovatelný. Takže takto vlastně probíhal ten proces, kdy vnímáme tu debatu, která se vede, a já jsem na základě toho požádal epidemiology o jejich názor, o jejich stanovisko, a toto stanovisko tedy oni takto prezentovali a vláda nyní ho vzala na vědomí, respektive schválila tuto změnu. Takže takto byl ten proces a takto vlastně postupujeme vždy, když je nějaký pohled, co by se mohlo změnit, případně urychlit, tak chceme znát názor epidemiologů na ta rizika a podle toho se zachováme, a myslím si, že je to legitimní postup, takže v tomto směru já na tom nevidím úplně nic špatného. Tak k tomu ošetřovnému, my jsme to skutečně dnes řešili, ale nedořešili, protože já jsem si odnášela ze čtvrteční vlády závěr, ale ono, víte, těch věcí je tolik, co řešíme, že prostě se to pořád vyvíjí v čase, že se budeme dnes bavit o vládní novele na toto téma. Nicméně paní ministryně přišla s názorem, že by bylo lepší tu situaci řešit pozměňovacím návrhem k zákonu o odkladu pojistného, který vlastně schválila vláda ve čtvrtek, což je nový pohled na věc. Otázka je, zda potřebujeme takový pozměňovací návrh, protože de facto školy jsou vyřešené, zbývají školky, ale ošetřovné je nějak nastaveno, školky prostě buď otevřeny jsou, nebo otevřeny nejsou, čili je tam celá řada věcí, navíc pozměňovací návrh znamená podporu to, aby to někteří poslanci tady načetli, pak podporu jednotlivých klubů politických a politických stran, takže závěr dnes nepadl, budeme to řešit, poslanecká sněmovna by podle předběžného, tak jak návrhu, tak jak jsme se bavili dnes s panem předsedou poslanecké sněmovny, měla být svolána na středu, bude projednávat vlastně zákony v legislativní nouzi, to je ten předběžný návrh, ještě uvidíme, jak se orgány poslanecké sněmovny dohodnou, a do té doby tedy si musí tato věc vyjasnit, zda potřebujeme vůbec pozměňovací návrh, jaká by byla podpora jeho případného, co by v něm mělo být a tak dále. Takže je tam celá řada věcí, které jsme dnes tedy bohužel nedořešili. Děkuji. ČTK. Opatrný ČTK, dobrý den. Já mám dotaz na pana ministra zdravotnictví. Hovořilo se taky o tom, že byste mohli jednat o povolení hromadných akcí s účastí do 500 osob od nějaké doby. Hovořilo se i o tom 25. květnu, tak zda jste to dnes řešili a jak. Děkuji. Zatím nikoliv, ale ten názor skutečně epidemiologů je takový, že od 25. by bylo možné konat akce do 500 osob. Víte, že teď tedy ode dneška platí ten limit 100 osob do 25. od 25. 500 osob, pokud by tedy k ničemu zásadnímu opět nedošlo, jak vždycky říkám, a je to velmi důležité zmínit. Takže ano, toto je ve hře, ale ještě budeme sledovat tu situaci, a pokud zkrátka nedojde k žádnému výkyvu, tak od 25. by to bylo možné realizovat. Samozřejmě za zase těch podmínek, které jsou stanoveny nyní, nějaké rozestupy a podobně, třeba i v rámci divadel a tak dále. Ještě televize Nová. Já bych měl ještě necovidový dotaz na pana ministra zdravotnictví. Zeptám se na tu legislativu o návykových látkách. Konkrétně vlastně na e-receptu se tu legislativu zavádí pojem vysoce návyková látka, tak jestli byste jen mohl vysvětlit, v čem to bylo lepší a co se tím vlastně změní. Děkuju. Tak tam jde právě o to, že dokončujeme komplexní elektronizaci předpisování léku v České republice, protože, jak jsem o tom hovořil, nyní už máme elektronický recept, který pokrývá 95, možná ještě více procent léků, ale doposud jediný vlastně zatím papírový recept, který je i ze zákona povinný na základě tohoto zákona, je ten recept s modrým pruhem, to znamená, to jsou skutečně opiátové léky například a podobně, kde je nějaká vysoce návyková látka a jsou tam speciální pravidla pro to, musí se vést opiátová kniha, protože tam hrozí zneužití z hlediska třeba výroby drog a podobně, takže tam jsou zkrátka poměrně přísná pravidla na základě tohoto zákona a doposud tedy to byl celý vlastně ten proces předepisování těchto léků na klasický papírový recept a
tímto zákonem ho elektronizujeme, to znamená, tím pádem budeme mít skutečně 100% elektronickou preskripci léků v České republice povinnou. Myslím si, že Česká republika v tomto směru je na tom vlastně skoro nejlépe, nebo jedna z nejlepších zemí i v rámci Evropy, protože není moc zemí, kde mají 100% elektronizovanou preskripci léků. A znovu bych chtěl připomenout to, jak se to teď osvědčilo, když si vzpomeneme na různé debaty, jestli se má zavést elektronický recept nebo nemá, že skolabuje zdravotnictví, že pacienti nedostanou své léky, tak myslím si, že už dnes i někteří kritici, jako třeba pan prezident Kubek z České lékařské komory, uznávají, že třeba právě v této kritické době, kdy bylo nutné řešit péči takzvaně na dálku a nebylo možné si k lékaři jít pro ten recept, tak se využívaly elektronické recepty velmi, velmi čile a byla to velká pomoc. Takže tímto vlastně dokončujeme tu komplexní elektronickou preskripci léků a 100% léků v České republice bude tedy předepisováno skrze elektronický recept. Tak a ještě dotazy prostřednictvím videokonference. O první dotaz poprosím Nikolu Zvrtkovou, Seznam zprávy. Nikolo, ještě mikrofon zkuste. Ještě neslyšíme. Neslyšíme. Poprosím tedy Barboru Janákovou o dotaz. Dobře, pana Millera. Dobrý den, tak já to zkusím teda, já jsem slyšet. Ano. Tak to mě teda mrzí, že jsem takhle přeskočil kolegyně. Já bych měl prosím dotaz na pana náměstka Primulu. Dneska se objevila zpráva z Německa, které v posledních dnech také přistoupilo k jistému rozvolňování, že tam to číslo, takové to reprodukční číslo se dostalo zase přes jedničku. To znamená, že možná budou muset se zpřísňovat, tak jak jsme třeba my připraveni na případné, na takovouhle podobnou situaci, která by tedy možná mohla nastat. A druhou otázku, jestli můžu, bych měl na paní ministryni financí. A ta by se... Je to slyšet? Ano. Jo. Paní ministryně, bych se chtěl zeptat, prosím, podle údajů, které jsou k dispozici z jednotlivých úřadů, které shromáždil Hlídač státu, tak zatím pomoc, která se dostala k českým firmám a jednotlivcům, čítá asi 16 miliard korun, což je vlastně jenom zlomek toho, o čem vláda mluví opakovaně, že máte 1,2 bilionu korun. Tak se zeptat, jestli tohle tempo je pro vás přijatelný, nebo jestli děláte něco pro to, aby ta pomoc zrychlila, protože to je docela důležité pro ty firmy. Děkuju. Já mohu zareagovat, tak co se týká situace v Německu, tak tady máme poměrně přehled, protože Německo je naším sousedem a když se podíváme na situaci v našich rizikových regionech, což je dejme tomu Karlovarský kraj, Cheb a další a dejme tomu Domažlice, pokud jdeme dolů, tak tady vidíme, že v těch německých přilehlých regionech situace je výrazně horší než u nás, zejména v Bavorsku, tam jsou města, kde je v podstatě 1500 případů na 100 000, což je desetinásobek toho, co máme tady v České republice. Takže to monitorovat samozřejmě musíme. My počítáme s tím, že při rozvolňování těch opatření může dojít k tomu, že se navýší reprodukční číslo. Zatím tam máme rezervu. Jakmile bude přes jedna, tak to znamená, že musíme nějaká opatření dělat. Pokud to ale bude třeba 1,1 nebo něco podobného, tak to není nějaká tragédie. To samozřejmě jsme schopni zvládnout i těmi opatřeními, které budou v rámci chytré karantény a podobně. Pokud by tam došlo k nějakému výraznému k výrazné změně toho parametru, tak je logické, že reagovat musíme a Německo k tomu také přistupuje tak, že některá opatření v podstatě mění a zase vrací zpátky. My to úplně dělat nechceme. Na druhou stranu máme tady jasný plán toho rozvolňování a pokud by došlo k tomu, že během těch 14 dnů dojde k nárůstu a dostaneme se nad jedničku nějak výrazně, tak by to znamenalo oddálení té další vlny rozvolňování, ale je třeba říci, že tato vlna je zásadní a že ta poslední vlna, která je 25. a teď nehovořím o nějakých těch velkých akcích, které v dohledné době skutečně nebudou na bázi mnoha tisíc účastníků, tak
tam už to velké brzdění v podstatě není možné, to znamená, znamenalo by to, že budeme intenzivně muset zvýšit funkci chytré karantény a eventuálně zvážit některá lokální opatření, protože my počítáme s tím, že pokud dojde k tomu, že v rámci gradientu se sem dostanou případy třeba z Německa, tak v některých regionech jsme připraveni udělat nějaká opatření místní, která by neznamenala izolaci celého regionu, ale ku příkladu nějakých institucí, kde se ta nákaza objeví. V tuto chvíli jsme na tom tak, že kromě těch klasických komunitních přenosů, kde to jsou jedinci, tak se nám vyskytují ohniska, která jsou buď ve zdravotnictví, sociální sféře, ale i v komerční sféře, a ta jsme schopni poměrně efektivně v tuto chvíli izolovat. Tak teď asi já, dobrý den. To číslo nebude určitě relevantní, protože já jsem si teď rychle otevřela, jenom 25 je k 11.5. 11 miliard 713 milionů. Ošetřovné mě doplní jak pro zaměstnance, tak pro OSVČ mě doplní pan vicepremiér Havlíček. Antivirus Bčko funguje. Samozřejmě narážíte, pořád se řeší COVID 1, COVID 2, já to nechám na panu vicepremiérovi, ano, tam se prostě staly určité věci, které zbrzdily to čerpání, ale my se soustředíme teď na COVID 3 a určitě tam nemáte započítáno, ještě teda doplním tu přímou pomoc, než přejdu na systém záruk, určitě tam nemáte započítáno vlastně odpuštění sociálního pro OSVČ do toho minima, to znamená 5x6 tisíc, to je 30 tisíc pro každého. Určitě tam není započítáno celá řada prominutí záloh třeba na daní z příjmu a tak dále. To znamená, já to mám tu tabulku na svých stránkách, teď jsme ji aktualizovali minulý týden, protože se to posouvá v čase. No a samozřejmě soustředíme se teď na COVID-3, vylaďuje se smlouva mezi ČMZRB a bankami a mezi MPO a ČMZRB, tak aby vlastně jsme to mohli spustit co nejrychleji. Nejsme zatím v prodlení z toho důvodu, že stejně musíme čekat na notifikaci z Evropské komise. Očekáváme, že snad tak do týdne by tady teoreticky tento týden tady mohla být a pak to musíme okamžitě nastartovat a pokračujeme v dalších podporách. Budeme mít jednání na téma antivirus C. To bude podle mě jedna z největších podpor, které plánujeme z pohledu prominutí sociálního nastaveno. Musíme se bavit pro koho, v jaké výši, bude to obrovská částka, musíme to zasadit do případných jednáních o rozpočtu, protože to bude mít dopad na příjmovou stranu. To znamená, že pokračujeme dál a to číslo určitě podle mě neodpovídá skutečnosti a my to upřesňujeme neustále na stránkách. Je to důležité. Je důležitá ta rychlá přímá pomoc, tím já souhlasím. Proto třeba si myslím, že 25, byla jsem ráda, že i opozice to hodnotila, funguje skutečně velmi rychle. Celá řada tam byla daňových úlev, v oblasti sociálního, teď sice odvody máme, schválila vláda, budeme jednat o prominutí v souvislosti s antivirem C, takže to jsou všechno přímé podpory, ale důležité jsou i nepřímé. Podívejte se do okolních zemí, tam se také postupuje tím systémem státních záruk a tam my plánujeme, že se na úvěry prostě poskytne až těch 500 miliard nebo na likviditu těchto úvěrů a teď je důležité, aby jsme to rychle nastavili. Proto jsme tak dlouho jednali s bankami a proto teď vyladíme smluvní podmínky. Takže těch 16 miliard já bych skutečně zpochybnila. Děkuju. Já to doplním ještě. Určitě to není správně. Máme tam odklad nájemného, který už v tuto chvíli dělá přibližně 3 miliardy. A co se týká všech záruk, ať už ty covidové nebo necovidové, protože nesmím zapomínat, se někdy zapomíná, že paralelně jdou ještě záruky necovidové, to znamená běžné záruční programy, které mají jenom maličko odlišné podmínky, tak jsme jich dali už za 15 miliard. S tím, že jenom podotýkám ty takzvané COVID-1, COVID-2, byly vydodány za poslední měsíc ve výši skoro 10 miliard korun, 9 a něco miliard korun, což je tedy desetinásobně víc, nebo přesně devítinásobně víc, abych byl přesný, než je běžná kapacita Českomoravské záruční a rozvojové banky. A já vím, že to opakuju, ale to musím říct ještě jednou. Prostě není ta banka mašinkou na peníze, kdy někdo zavolá a okamžitě se vydodávají peníze. Tam se schvalují úvěry v hodnotě 10, 12, 15 milionů korun. Musí se to prostě prověřit ten úvěr.
úvěr a my jsme měli dvě možnosti, buď nepřijímat žádosti s ohledem na kapacitu té banky, nebo v rychlosti posílit kapacity té banky, což jsme udělali na 120 lidí. Zapojili jsme ČEPku, zapojili jsme Ministerstvo životního prostředí, Ministerstvo průmyslu, pochopitelně Czech Invest a zvýšili jsme tedy po dobu 7 dnů v týdně práci jejich výkonnost řádově 9-násobně. To znamená, na všechny se dostane. Ano, je pravda, že to nemají za 14 dní, mají to třeba za 3 týdny, za měsíc, to je pravda, ale je lepší ty peníze vydodat, byť o něco později, než prostě čekat na takzvaný COVID-3, což je klíčová záruka, která, jak řekla paní ministryně, bude v tomhletom týdnu notifikována. A ještě k tomu ošetřovnému, a to je zase třeba vidět, ta krize není o tom, že první měsíc nastoupí a okamžitě se všechno proplatí. To je technicky i vyloučené, protože se pochopitelně může vyplácet jedině tehdy, když ta žádost přijde. Takže pojďme se bavit spíš o tom, kolik se třeba nevyřídilo žádostí a proč se nevyřídili. To si myslím, že je relevantní diskuze. Já to řeknu konkrétně třeba u osob samostatně výdělečně činných. Od 11. dubna, kdy se začalo proplácet, tak do konce měsíce přišlo 68 tisíc žádostí, 3 tisíce byly buď pokus o podvod, anebo to byly žádosti, které byly dublované, prostě které vůbec nesplňovaly, ale tu elementární podmínku, že třeba mají děti. A z těch 65 tisíc žádostí se 50 tisíc vyřídilo. Během té nutné doby to byl duben. A těch 15 tisíc se muselo vrátit. Ale nevrátilo se proto, že někdo neuměl vyplnit jednoduchý formulář. Vrátilo se to proto, že se spletl, a to bylo velmi časté, i když mě to překvapuje, v číslu účtu. Těžko se lze vyplatit prostě peníze na číslo účtu, když je to číslo účtu špatně. Nepodepsal to. Já vím, že někdo může říct, tak můžete proplatit bez podpisu. Nezlobte se, není možné, aby prostě úřad proplácel prostě bez podpisu, alespoň element. Aspoň v obálce poslaného podpisu, protože poté samozřejmě, kdyby se to nedohledalo, tak je velký problém. Neudávala se identifikace organizace. Ne, že bychom si ji nebyli schopni dohledávat. Ještě bych chtěl říct, že u těch 50 tisíc žádostí bylo dalších 25 tisíc chybných, ale ty dohledali úředníci prostě tak, že seděli za počítačem a vyhledávali ty chyby, které tam byly a doplňovali to. Ale jestliže někdo neuvede svoje identifikační číslo a není nikde dohledatelné, tím pádem nevíme, jestli je to osoba samostatně výdělečně činná, no tak se to nedá proplatit. Bohužel musím říct, že těch 15 tisíc, těch 65 se muselo vrátit, ale oni postupně chodí a proplácí se zpátky. No a co se týká ošetřovného u zaměstnanců, drtivá většina z nich je proplacena a opět vraceli se pouze ty, které prostě měly jasné nedostatky. Takže je vždycky třeba vědět to, že se může proplatit pouze to, na co přijde fakticky žádost. Více se toho nedá prostě zvládnout, taky to nedává logiku. Poprosím o dotaz tedy Nikolu Zvrtkovou, Seznam zprávy. Neslyšíme? Tak příště neslyšíme, spojení se nepodařilo, děkujeme. Tím tisková konference končí. Naschledanou a hezký večer. Děkujeme.